Vítám vás u dalšího videa zase z MC Titan. Minule jsem to musel vypnout, takže to tady zase má mapa Skywarsu. Já jsem to prostě minule musel vypnout, protože už jsem natáčel docela dlouho. Takže se nedalo nic dělat. Tak jdeme hrát Skywars. Kde je obchůdek? Použij starý. Použij starý. Aktuální cesta. Shift klik. Jeden stack za shift klik. Více stacků za shift klik. Tak jo. Moment. Takže Je tvůj, ty jsi jo, a jo vlastně. A je to se mnou v pořádku, Ktys? Jo. Tak, to je červený, tak jo, zelený. Jaj. A železo se bere ještě. Jo. Železo. Tak jsme vytrolili. Tamhle ten poslední zelený. Šmudla. Pane šmudla ze šmudlíkova. No jo, on chtěl jít k nám. Červený. Co? Tam jsou. Čorky? Ne. Do jejich pevností. Počkej, tady jsou červení. Jo, aha, tak. Oni nehrají. Červení, tak jdeme na žlutý. To jsou zelený. Vlastně tady na ty. To jsou zelený. Počkej, zelený, ty už jsem dodělal. Aha, tak už jim tam mám jít. Jdeme. Bez žádných problémů se můžu připojit na War of Tanks. Děkuji. Potřebuju jídlo, vy to asi nevidíte. Hej, vy to vidíte. Co? Jo. Někdo tady u nás byl. To by stačilo. A ještě nějaký dobrý zbraně. Ciku. Máš 17 železa. Tak. Dobrý oblečení. 7. Tak. Honzo k nám jde. Jo, to je modrý. Tak jdeme. Na tamhle.
Zelený, červený, žlutý a modrý ještě zbývají. Jo. Konzol. Oh yeah! Tak, vyhráli jsme. Po jednom. Jo. Zbývá jenom tamten. A jak dlouho točím? Jo. To je ono. Takhle jsem si nějak představoval hru. Tak jo.